Zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa a dnešní video zase bude trošičku jiný od ostatních, jak jste podle názvu mohli poznat. Bude to setup tour zase po delší době, protože jsem dal na Instagram otázky, co byste chtěli vidět za video a hodně z vás tam psalo právě setup tour. Takže pokud byste mě příště jaký chtěli napsat třeba, nebo co byste chtěli vidět rádi za video, tak v popisku máte můj Instagram, takže to určitě můžete checknout, můžete mi hodit follow. Taky moc budu rád, že se hodíte odběr tady na YouTube. Nebo si mě dáte do shopu ve Fortniteu, použijte kód BoostBand, jestli mě chcete podpořit. A každopádně to bylo všechno takhle na úvod. S týhle kamery vám asi se tam úplně nenatočím, takže jdeme přepnout na mobil. Takže let's go. Takže už jsem úspěšně přepnul na mobil. Jak říkám, to točí na mobil, na žádnou kameru. Jsem profesionální YouTuber, ale myslím si, že kvalita by snad měla být v pohodě. Každopádně tohle je teda můj setup. Takhle vypadá, dejme tomu. Ještě předtím, než mě budete psát do komentů nebo na Instagram, co je co, tak všechno budete mít v popisku, všechny. Buď budete třeba mít odkaz na klávesnici, nebo tam napíšu rovnou jméno té klávesnice, takže všechno budete mít v popisku. Samozřejmě většinu věcí stejně vím z hlavy, takže vám to řeknu. Takže, tohle teda můj setup, ještě trvá, co se vás zajímá židla, takhle normální obyčejná DxRacer. Tak. Moc se tady toho nezměnilo, nebo změnilo, sám nevím. Kompl se myslím, že nezměnil, PC bych chtěl upgradeovat nejspíš tenhle rok, asi někdy kolem léta. Každopádně teďka mám pořád ten stejný. Pokud vás zajímají nějak detailně ty komponenty, tak budete to mít v popisku. Co můžu říct tak z hlavy, takže to má 2060, nějaký AMDčko, nevím úplně přesně jaký. Ale jo, takže by bylo ohledně komplu, hej, jak říkám. Mám už nějak přes rok, ale pořád chill. Čau. Pořád chill, myslím si, že na Fortnite a streamy to pořád to uzáhne úplně v pohodě pořád. Takže to byl kompl. Tak, pak tady nahoře. Podložku. Mám pořád stejnou, tady tu velkou, co mám, co na ní mám všechno. Tyta Genesis to asi nenajdu. Myslím si, že když si ji vygooglí, tak to možná ještě něco najde. Nevím, jestli se ještě prodává, tak. Sluchátka, dělal jsem unboxing na ty Corsairy. Každopádně mi úplně... Jak bych to řekl, úplně neseděli na hlavu, hej, byla mě z ní hlava, když jsem si koupil tady tyhle ty HyperX Cloudfighty. A jsou dobrý. Byly o dost levnější a musím uznat, že jsou o dost lepší, hej. Vydrží fakt dlouho, měl by vydržet nějakých 24 hodin, když si vypnete světýlka. Takže tak a sedějí mi na hlavu všechno perfektně, takže hlavu můžu doporučit jenom. Tak, ložíme. Možná působí jako tak levně, s takový prostě z plastu, ale jsou v pohodě, nemám s nima problém. Tak dál, podložka je nová, už tady mám tu Divinu, ale tohle podložka z Ink Gaming není custom, je to už nějaký jejich podložka, co tam oni mají. Takže jestli ji najdu, tak vám ji dám do popisku, každopádně nevím, jestli ji najdu. Takže maximálně vám třeba napíšu jméno a můžete zkusit hledat na té stránce. Pak myš. Myš myslím, že mám novou. Myš je Logitech G502, bezdrátová, teď jí teda nabím. A na to taky nemůžu si stěžovat. Když ji nabijete na max nějakých 60 hodin bez RGB, když vypnete RGB, teda s RGB nějakých 30, 24, takže tak, za mě určitě dobrá. Možná se budete ptát, proč jsem koupil tohle místo G Pro. Je to kvůli tomu, že vlastně tohle má tři boční tlačítka a na to mám stavení ve Fortniteu. Takže tak, a jak říkám, za mě určitě dost v pohodě myš. Klávesnice, tohle přemýšlím asi. Myslím, že nebyla v tom setup touru. Myslím, že vlastně jsem si kupoval minulý rok někdy na začátku. Kolem března, tohle je samozřejmě SteelSeries Apex Pro v tankless verzi, to znamená, že tady nemá takhle čísílka a taky nemůžu si stěžovat, hej. Je teda podle mě až jakoby moc drahá, jo, 6000 je podle mě za klasnici až moc, přijde mi to zbytečný, ale je fakt dobrá, to musím uznat, je fakt good. Takže tak, monitory zůstaly pořád stejný, tohle je Asus. Zase, ty přesný jména budete jít v popisku. Vím, že tohle Asus 144 Hz a tohle by měl být nějaký ViewSonic 60 Hz, normálně jako druhý monitor slouží. Třetí monitor
neplánuju zatím. Možná někdy do budoucna bych tam hodil další 60 Hz, ale zatím nějak extra nepotřebuju. A když se Spider ptali, co je tohle, tak tohle je normálně bezdrátová nabíječka. Takže to by byly monitory. Pak tady máme webku. Webku mám pořád tady Razer Keo. Každopádně už ji nepoužívám na obraz, používám je vlastně, že má tady tenhle kruh, což je vlastně jako malý světýlko, taková malá ledka, takže to používám jako osvětlení. A hlavní webku, co používám, tady schovaná za mikrofonem, je Logitech, myslím si, že tohle je C920 by to měla být, takže je Logitech C920. A tady mám Stream Deck, to jsem teďka nedávno koupil, super věc, když streamujete. A to tady vlastně různý tlačítka a na každý mám něco nabendovaný, hej. Je třeba přepínám scény v OBSku, mutu si mic a tak, takže tohle určitě super věc. Mikrofon, mám pořád ten stejný mikrofon. Už od začátku, co jsem začal streamovat, tak už snad přes 2 roky, možná už aj 3 pomalu, mám pořád ten stejný mic a to je Auna 900B. Nevím, za kolik jsem ho kupoval, myslím si, že za necelý 2000. A musím uznat, že je fakt good. Zatím s ním nemám problém, hej, rameno jsem si dokoupil, nevím, skud mám už ani nějaký co první, co jsem našel, normálně šel takhle s popfiltrem. Takže tak, ale jak říkám, přes 2 roky mám pořád žádný problémy, když budou problémy, tak už bych šel asi do nějakých lepších mikrofonů, ale zatím bez problému. Tak, pak tady samozřejmě G-Fuel, pokud byste chtěli, tak v popisku je ten odkaz na Brainfuel. Sponzoruje, máte tam, když použijete kód BUZBA, máte 5% slavu, přeprodávají vlastně věci od G-Fuel, Sneak a tady Juice. O G-Fuelu se mi hodně psal, že byste taky chtěl vydat, takže o tom natočím co nejdřív. Hej. Takže tak, to by bylo tohle. A to by bylo asi všechno, když nad tím tak přemýšlím. Přemýšlím, jestli jsem ještě něco nevynechal, ale myslím si, že ne. Myslím si, že to bylo úplně všechno. Takže takhle ještě jednou vypadá můj setup. Jak říkám, neplánuju nějak upgradeovat, možná novou webku a ten nový PC někdy kolem léta, jak jsem vám říkal. Protože to chci zase upgrade, že jo, teďka vyšly nový grafiky. Takže tak. Ale jo, to by mělo být nějak všechno. Takže já děkuju, že jste dokoukali tohle vraž sem. Budu moc rád, když hodíte like, odběr, pokud si zapnete zvoneček, vydám videa každý den 9 ráno. Takže určitě můžete vždycky zčeknout. A taky každý den streamu na Twitchi. Odkaz máte také v popisku videa. Takže ještě jednou díky moc, že jste znal tohle video, dokoukali až sem. A mějte se hezky. Zatím čau.